kapitola 0 až 20b, strana 3, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě a napiš. Jdeme na to. 16, 17, to je potom. O jednu je 18 a ještě dál 19. Další úkol. 17, 16, ano Matýsku, mám na paměti, že některé řady jdou od spoda od nejmenších k největším a některé zase od největších k nejmenším. Takže tady ubíráme 17, 16, 15. A kdo mi napoví? 14. Zkusíme ještě některé příklady. 7, 6, tak to je jasné, to je od menšího k většímu. Mezi určitě bude osmička. Co bude na začátku této řady? 6, 7, 8, 9 a 10. 10, 13. Takže znova od menšího k většímu. Začneme devítkou. 9, 10 a budeme pokračovat. 11, 12, 13, 19, 17. To je z kopce dolů. Takže větší číslo než 19. 20. Ubrali jsme jednu na 19, ubereme jednu na 18 správně 17 a 16 něco jsme ukázali a tyhle ty tři ty už zvládnete sami